Už. Já v pohodě, no, jo, to jo. Hej. Čím to vytahuješ, ti trosko? Vedle, borče. Utekla rybička. Jež to běž na trysku. Pojď, trosko. To se moc vlní. Leošu, stolíkej košulu. Já na maxi, kde jsou ty hraby. Leoši, žádný hraby nejsou, to bylo jenom flirt, teda jak jsi tomu říkal, trik. Trik, ne flirt. Jak je to hluboký? To bude pěst. Tak akorát. Musí někdy vystřídat na to. A to jo. Mám mi daj zlavo. Jo, dělej, stoč tam rypana. K čemu mi to pomůže? Já to sundám, no. Pojď do toho, dělej. Jo, ne, nemá věc. Počkej. Stejně už budeš mít mikro. Mikro? Ale ne to. Já. Tram tara. Pívá. Kolik jich chcete? Jo, ještě jedno. Ještě jedno. Tak ještě tak máš dvě. ručník? Dobře. Ještě dvě. Ještě dvě. Dobře, chlapoču. Tak to už bude ty hrabě. A teď zubama. No to jo. Jak tak? Nemusel jsi namáčet hlavu, ty to vytáhle. Já vezmu, ježíš.